Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška a pracuji pro firmu Megapixel. Nyní bych vám v krátkosti rád představil objektiv Nikon Micro 105 mm se stabilizátorem obrazu. Pojďme se na něj podívat. Nejdříve, co obsahuje balení? Jak vidíte, je toho poměrně hodně. Nezbytný pytlík na objektiv, který je u všech objektivů této třídy. Další je sluneční clona. Má označení HB38 a je bajonetová, to znamená, na objektiv se nasazuje velmi, velmi jednoduše. Kde to máme? Tady máme takhle rysku proti rysce. Zacvakne se a je to. S tou clonou potom objektiv samozřejmě dost výrazně změní své rozměry, ale ta clona je hodně, hodně účinná. Takže pokud to jde, doporučuji používat. Clonu sundáme a koukneme se na vlastní objektiv. Objektiv 105 se stabilizátorem patří k tomu nejlepšímu, co se dá vůbec na makrofotografii sehnat. Byly použity v podstatě ty úplně nejmodernější technologie, když to vezmeme od označení, ať se koukneme blíže. AFS znamená, že má ultrazvukový ostřící motorek, to znamená, že ostření je velmi rychlé a velmi tiché. 105 ohnisko, 2,8 světelnost. Gčko znamená, že nemá clonový kroužek, to znamená, je určen už pro v podstatě nové fotoaparáty. EDčko je potom označení použití skel s ultra nízkým rozptylem, to znamená vynikající optická kvalita, skvělá ostrost, dobrý přenos kontrastu, a Nko je použití nanokrystalových antireflexních vrstev, které jsou v dnešní době jedny z nejkvalitnějších a zase podporují maximální optický výkon, skvělou kresbu a podobně. No a VR je označení stabilizátoru obrazu. Takže, když si to shrneme, tenhle ten objektiv je tak vybavený, že opravdu nemůže být vybavený líp. Tomu odpovídá, jak jeho mechanická stavba je velmi, velmi robustní, velmi bytelný, takže něco vydrží, a odpovídá tomu i jeho naprosto špičkový optický výkon, který podává při všech zaostřovacích vzdálenostech a při naprosté většině clon. Samozřejmě, když ho zacloníme na maximální clonu, tak nám kresba trošku měkne, což je způsobeno ohybem světla při průchodu malým otvorem, což je prostě normální věc, ale jinak je opticky naprosto špičkový. Pokud se podíváme na ovládání, je jednoduché, tady máme prostě zaostřovací kroužek, ostřit můžeme i při zapnutém automatickém ostření, což je dobrý. Vidíte, že když s tím kroužkem otáčím, tak nikde nic nevyjíždí, přední člen se neotáčí, takže zase se dají velmi dobře používat polarizační filtry nebo jakékoliv jiné filtry. Ty mají průměr 62 mm a nemusí být slim, samozřejmě je to teleobjektiv, takže slim je úplně zbytečný. Další jsou tady ty přepínače, je to jako u většiny objektivů, přepínač manuálního automatického ostření, přepínač nebo omezovač rozsahu ostření, což může zvýšit rychlost zaostřování, pokud ten rozsah omezíme na nekonečno až půl metru, tak v případě, že ten objektiv není schopen zaostřit, nepřejíždí celý rozsah, takže je to daleko rychlejší. No a potom stabilizátor obrazu. Takže, jak už jsem řekl, pokud chcete špičkový makroobjektiv pro Nikon, troufnu si říct, že nemůžete vybrat lépe, než je 105 se stabilizátorem. Veškeré další příslušenství, jako jsou filtry a podobně, najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.